fanatičtí nacisté. Co se děje, pánové? Dáme vůdci vodíkovou bombu. Touží změnit dějiny. Váš bratr je mrtev, pane Bureši. Jenže malá záměna. Který z vás dvou vlastně zemřel? Dokonale zkomplikuje jejich plány. Jestli se nemýlím, to je váš kus. Ten člověk je vynikající. Myslím, že jsme v dobrých rukou. To je dobrý, kapitáne, běžte. Já toho Bureše zaškrtím. Zítra vstanu a opařím se čajem. V neděli ve 20 hodin na CS Filmu.